Návod k montáži interiérových otočných dveří. Systém Polskone se skrytou zárubní harmony. Před zahájením montáže si nachystejte toto nářadí. Kontrolujte správnost provedení stavebního otvoru. Změřte jeho šířku na třech místech. Otvor ve stěně by měl být větší, než je šířka zárubně. U dveří otevíraných dovnitř by to mělo být o 14 mm. V případě dveří otevíraných ven by to pak mělo být o 17 mm. Změřte tloušťku zdi na třech místech na každé straně otvoru. Změřte výšku otvoru na dvou místech. Otvor ve stěně by měl být o 8 mm vyšší, než je výška zárubně. Platí to pro dveře s otevíráním dovnitř i ven. Potom změřte uhlopříčky. Jejich rozdíl by neměl být větší než 10 mm. Kontrolujte, zda uhly v otvoru mají 90 stupňů. Zkontrolujte svislost stěny. Zkontrolujte také rovinnost podlahy. Pokud je to nutné, stavební otvor upravte. Pečlivě očistěte otvor od všech nečistot a odstraňte případné nerovnosti. Pak povrch otvoru navlhčete vodou z postřikovače. Dříve než rozbalíte krabici, zkontrolujte, zda není poškozená. Můžete ji rozříznout nožem, ale dbejte přitom opatrnosti a postupujte tak, abyste výrobek nepoškodili. Po rozbalení zkontrolujte obsah krabice z hlediska jeho množství a kvality. Seznam dílů najdete v návodu k montáži, který je přiložený v krabici. Veškeré nesrovnalosti oznamte prodejci ještě před montáží. Pokud žádné nezjistíte, můžete přejít k montáži. Těsnění usazené v dílech zárubně sestřihněte nůžkami pod úhlem 45 stupňů. Můžete použít nůž k označení místa střihu nůžkami. Na rovnou plochu položte závěsový a protiplechový díl ostění a nadpraží tak, aby vzdálenost ostění dole byla shodná s rozměrem nadpraží. Strany ostění jsou označené samolepkami. Hliníkový spojovací roh zasuňte do nadpraží a následně do protiplechového a závěsového dílu ostění tak, aby mezi díly nebyla žádná spára. Spojovací roh přišroubujte šroubem M6. Nyní vyjměte těsnění. Vzpěry připevněte k protiplechovému a závěsovému dílu ostění v rovnoměrných vzdálenostech. Uprostřed a dole pomocí vrutů o rozměrech 3,9 x 19 mm. Kontrolujte, zda má zárubeň v drážce stejný rozměr po celé své výšce.
Pokud zárubeň montujete do zděné nebo betonové stěny, připevněte k zárubní ocelové úhelníky pomocí vrutů o rozměrech 4,2 x 19 mm. Použijte 4 kusy na každý díl ostění. Jestliže zárubeň montujete do sádrokartonové příčky, zárubeň usaďte, zaklínujte a zašroubujte přes ocelový profil z vnitřní strany příčky do závěsového a protiplechového dílu ostění pomocí 4 vrutů o rozměrech 4,2 x 19 mm na každé straně. Usaďte zárubeň ve stavebním otvoru. Měla by být vysunutá mimo rovinu stěny. Tím by mělo zůstat místo pro flexibilní stavební lepidlo. Jestliže je stěna už dokončená, musíte vysekat kapsy na montážní úhelníky. Nejdříve rozmístěte klíny podle vlastního uvážení tak, abyste zárubeň znehybnili. Správné usazení zárubně zkontrolujte pomocí vodováhy. Správné usazení zárubně zkontrolujte také pomocí tesařského úhelníku. Zakreslete polohu ocelových úhelníků na stěně a vysekejte do ní kapsy tak, aby se daly při pozdějších dokončovacích úpravách snadno omítnout nebo překrýt. Vyjměte zaklíněnou zárubeň ze stavebního otvoru a vysekejte kapsy na označených místech. Potom zárubeň znovu umístěte do stavebního otvoru a znehybněte klíny. Správné usazení zárubně zkontrolujte pomocí vodováhy. Správné usazení zárubně zkontrolujte také pomocí tesařského úhelníku. V podélných otvorech ocelových úhelníků předvrtejte pomocí vrtáku o průměru 5 mm otvory na zatloukací hmoždinky. Zárubeň připevněte zatloukacími hmoždinkami o rozměrech 5x50 mm, které vložíte přes úhelníky a potom v nich zašroubujete vrut, dokud neucítíte lehký odpor. Jestliže zárubeň montujete do sádrokartonové příčky, zárubeň usaďte, zaklínujte a zašroubujte přes ocelový profil z vnitřní strany příčky do závěsového i protiplechového dílu ostění pomocí 4 vrutů 4,2 x 19 mm na každé straně. Zkontrolujte správnost usazení zárubně ve stavebním otvoru kontrolou její svislosti. Změřte šířku v drážce na třech místech po celé výšce zárubně a zkontrolujte, zda je shodná. Pokud je to nutné, můžete šířku zárubně v drážce upravit na ocelových úhelnicích. Vyjměte montážní vzpěry. Vložte těsnění do drážky v zárubni tak, aby se v rohu dotýkalo. Ze závěsu odejměte krytky. Zasuňte je do vyfrézovaných zádlabů v zárubni a přišroubujte je šrouby M5 o délce 16 mm. Dříve než rozbalíte krabici s křídlem, zkontrolujte, zda není poškozená. Můžete ji rozříznout nožem, ale dbejte přitom opatrnosti a postupujte tak, abyste výrobek nepoškodili. Po rozbalení zkontrolujte obsah z hlediska jeho kvality. Odstraňte hranolky, které chrání spodní hranu křídla.
Dveřní křídlo před zavěšením na zároveň podepřete ze spodu ručním zvedákem a vložte závěsy do vyfrézovaných zádlabů v křídle. Přišroubujte je vruty o rozměrech 4,5×40 mm, ale nedotahujte na doraz, abyste měli možnost závěsy seřídit podle potřeby. Seřízení proveďte 4 mm imbusovým klíčem. Pro seřízení výšky křídlo nadzvedněte a dotáhněte šrouby v závěsu. To umožní nastavení v rozsahu 2,5 mm. Pro seřízení šířky spáry mezi křídlem a ostěním dotáhněte nebo uvolněte regulační šroub v závěsu. Spára mezi ostěním zárubně a křídlem by měla být stejná na obou stranách. Nyní uvolněte přídržné šrouby. Pozici křídla upravte tak, aby jeho hrana dosedala k těsnění, následně dotáhněte přídržné šrouby. Uvolněte šroub imbusovým klíčem o velikosti 2,5 mm. Přesuňte košík proti plechu dosunutím nebo odsunutím od těsnění, potom šrouby dotáhněte. Upozornění. Překročení přípustných hodnot nastavení může vést k trvalému poškození protiplechu nebo závěsu. Zkontrolujte rovnoměrnost spáry mezi křídlem, zárubní a podlahou a také to, zda se křídlo otevírá a zavírá správně. Při otevírání by se křídlo nemělo otírat o zárubeň a po zavření by mělo přiléhat k těsnění. V případě nutnosti proveďte seřízení na závěsech. Dříve než montážní spáru vyplníte pěnou, sundejte křídlo. Provedete to tak, že ho otevřete, podepřete ze spodu ručním zvedákem a odšroubujete šrouby, kterými křídlo drží v závěsu. Potom vysuňte křídlo a odložte ho na bezpečné místo. Zakryjte zárubeň malířskou krycí páskou, která neobsahuje rozpouštědla. Pásku použijte podle návodu výrobce. Nechte ji nalepenou pouze po dobu práce a neprodleně odstraňte po dokončení práce s pěnou. Můžete také použít plastové krytky, které přikládáme k montážní sadě. Zatlačte je do drážky v závěsovém a protiplechovém dílu ostění a v nadpraží zárubně. Sundejte je teprve až po ukončení dokončovacích prací. Prostor mezi zárubní a stěnou vyplňte nízkoexpanzní montážní pěnou a vyčkejte do jejího vytvrzení. Používejte ji dle návodu výrobce. Po vytvrzení montážní pěny odstraňte montážní klíny a místa po nich opět vyplňte pěnou. Neprodleně po ukončení práce s pěnou odstraňte krycí pásku. Po vytvrzení nízkoexpanzní montážní pěny odstraňte její přebytky. Při provádění závěrečných prací pamatujte na to, abyste u zděné stěny použili flexibilní stavební lepidlo a armovací síťku. U sádrokartonové stěny musíte také použít flexibilní stavební lepidlo a mřížku na sádrokarton. Po montáži zárubně a dokončení stěny kolem ní neprodleně odstraňte všechny nečistoty. Použijte k tomu teplou vodu s přídavkem běžných čistících prostředků do domácnosti. Upozornění. Nepoužívejte čistící prášky, drátěné kartáče nebo čistící prostředky na bázi rozpouštědel. Je také zakázáno škrábat povrchy profilu. Nyní zavěste křídlo. Provedete to tak, že ho ze spodu podepřete ručním zvedákem a nasunete na závěsy v zárubni. Potom přišroubujte křídlo k závěsům pomocí vrutů o rozměrech 4,5×40 mm. Nasaďte krytky na závěsy. Kliku namontujte podle návodu k montáži jejího výrobce.
Nezapomeňte, že klika má být dotažená jen lehce, v opačném případě se může zámek zasekávat.